Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavla Frey. Paní Pavli, Frey mě zaujalo, že dělala PR řadu let, že jo? Ano. HR, jak říkáme my Češi, neboli human resources, ano. Neboli lidské zdroje, to znamená hledání lidí, ne? Do práce. Ano, i tak. Mhm. No, ale dělala jste PR pro... A pořád dělám. Pořád děláte. Mhm. Ale do toho jste našla ještě takový nový model pracovní, to mě zaujalo. Vy tomu říkáte vrbování, nebo ano, že děláte vrbování. Lidem vrbu. Ano. To znamená... V tom smyslu, že se vám můžou svěřit, mm-hmm. s čím chtějí. Ano, přesně. A vy jim dopředu, jak si avizujete, že ale nejste terapeutka nebo lékařka, mm-hmm. že jste skutečně... Jenom vrba. Vrba. Mm-hmm. Tedy... Tak to je, že jim naslouchám. Že jim nasloucháte. Mm-hmm. A to se mně zdá strašně zajímavý, než mě to zarazilo. Povídejte. Pardon, že skáču do řeči, ale, ale vrba, jste vrba potřebuje vodu. Co, vrba vodu, vrba to vodu. Máte pravdu. Já vám dám rád tady vodu. Děkuji. Ale už to povídejte, jste řekla tak jako svůdně, že člověk se hned dostane chuť svěřit se vším, co ho napadne. Ale, tak pojďte do toho. Ne, ale já myslím, že pro... Já jsem si nejdřív říkal, tak ona řekne lidem, že není terapeutka, není doktorka, že je vrba, a pak jsem si říkal, to je to, co je na tom přitahuje. Určitě, přesně tak. Že jo, že? Já jsem vlastně takovým mostem k tomu, aby začali s tím svěřováním. Ano. A oni se, některý lidi bojí doktorovi, některý k tomu mají odpor, některý mm-hmm. to ponižuje, to, ale vrba, to znamená indiferentní pozice, jak si tam, ona mě nebude léčit, ona mě jenom vyslechne. Přesně, to je taková ženská, ze kterou si dám kafe. No ale třeba. To může být, hned mě napadlo, že byste to mohla dělat i jako mobilně, dojíždět do domácnosti. No Marku, umíte si to představit? Umím, ale mě by nerozuměla, takže... No ne, ale lidi o to stojí, ne? Stojí. Že jo? Určitě. A vy to děláte i online? Taky to dělám online. Jo, no tak lidi to ideálně. Já jsem se radši neptal, jak se na tom s onlinem, to necháme na příště. Dobře. Jo, dobře. Internetový připojení máte. Mám a vrba online super. Bezvadný. No ne, ale tak teďko třeba, když byla ta pandemie, tak to možná bylo ještě víc než nikdy předtím, ne? Určitě bylo daleko víc lidí, kteří se chtěli svěřovat a spousta mých kamarádů mi říkalo, je, to budeš mít business, tam no. Poletějí prachy. No a já jsem si říkala, inspiruje mě ta Nora Friedrichová, která podporuje Klub svobodných matek, tak já do toho šlápnu a všechny ty peníze, co budu vydělávat, tak to budu obrý. Posílat jim. Tam. Jo, no to jste hodná. Prosím vás, jako ještě k tomu, když děláte tu vrbu, jak dlouho to vydržíte? Když by tam byl hodně takovej nevyprázdněnec někdo. Přiznám se, že většinou to trvá tak maximálně 2,5-3 hodiny. 3 hodiny. A nejdéle. Nejdéle. A teď třeba, teď jde ještě o to, jako co z něj leze z toho dotyčného, nebo co říká, že jo? Jako někdy to může být zajímavý, někdy to může být takový delikátní, a někdy to může být i hnusný, ne? No, zatím jsem tam neměla žádného sériového vraha. Nebo... Ne, nemyslím vraha rovnou. Tak to byste byla povinná to ohlásit tak jako tak, že jo? Ne, ale já nemyslela vraha přímo, jo, ale znáte to, někdy se lidi pohádají a pak třeba na něj přijde nutkání sdělit to vrbě, ať už muž nebo žena, to se vám nestává? Většinou to není takový, jakože bych byla záchranář, ne? Jo, že zavoláte 155, vrbo přijeď, teď jsem se pohádala. Vrba, okamžitě sem! No, to ne. No, ale... Dobře, a teď mě, dejte mě takovou, já vím, že samozřejmě musíte držet určitou jaksi anonymitu a nepatří se to nějak konkretizovat, ale tak rámcově, co teda, s čím ty lidi přijdou?
Tak myslím, že může být zajímavý i to, že za mnou chodí lidi, kteří kolem sebe mají ti, kterým by se mohli svěřovat, jo? Ale někdy je to tak, že prostě nechtějí přitěžovat nebo znepokojovat je, protože třeba řeší něco a tak si to potřebují si utříbit myšlenky a vlastně to teda té vrbě říct. Dobře, a teďko on vám to třeba říká takhle, říká, mě už to leze na nervy, já se s Jarnou dlouho a už to hodlám skončit. A co vy na to děláte? Jako představte si, že tohle říká třeba. Jasně. Říká, já už jí mám opravdu plný zuby a to se opakuje každou chvíli a já to hodlám skončit. A co vy na to? Takhle v první řadě je jasně, já vždycky, když se sejdu s tím klientem, tak vlastně už na začátku si řekneme, jestli mám nějakým způsobem reagovat a jestli chce třeba znát i můj úhled pohledu. Ne, já bych vám řekl, že bych byl rád, kdybyste celou dobu souhlasila se mnou. Dobře, tak v tom tak případě jako je to jasný, potřebuju vzdornou vrbu, ale... Že mě bude říkat, se pleteš, nebo já jsem měl závrybou a mám tu břízu, ale nebo... No ne, tak já bych vám řekl, kdybyste byla tak hodná, paní Pavlo pořád se mnou souhlasila a ještě mě ponoukala v tom, že dělám dobře. Tak jste, jak jsi schopná... Jsem ochotná souhlasit. A vy jste pak schopná to splnit skutečně? No, jo. Jsem, snažím se. A kdybych vám řekl, naopak nesouhlaste s ničím? No, to je zajímavá otázka. To ještě, to ještě nikdy nikdo nepřišel. A jak vy to máte doma? Doma dobrý? Doma dobrý. Jako doma taky děláte vrbu? Doma taky dělám vrbu a jsem i vrbována. Jste i vrbována, jo? Manželem. Čili vy se domluvíte, kdo bude vrbovat koho? Ano. Prosím tě, byla bych ráda, kdybych přišel brzo, abych se ráda vyvrbila s tebou. A když nemůže manžel, zaskočí sestra, takže dobrý. A vy to taky uvádíte, že jste vrba, že jo? Ano. To je zajímavý. No a jak jste si představoval vrbu vlastně? Co jste si Já jsem se nikdy vrbu nepředstavoval. Že bych si řekl, jak vypadá vrba. Já vždycky viděl vrbu a bylo jasný, že to je vrba, ale... Ne, ale umím si představit, že by to mělo nějaký názvy spověď nebo takový. A to vrba je vlastně sympatický. To je takový. Mně totiž napadlo, že to nahučím do opravdový vrby. Jo, jasně. A byl jste někdy u vrby? Já mám u baráku vrbu, leta jsem ji nechal tam stát na nic. A jak to probíhá? Nic, teď jí dám porci, až přijedu. Řeknu jí všechno, co si myslím i o ní. Ale ono to na lidi působí. A když někde u vás přijde i podruhý třeba? Rozhodně. Bo rozhodně? Mám máte dokonce... nějaký pravidelný vrbany? Jako? Mám. To je zajímavý výraz. Vrbani. Vrbany. Jo, mám pravidelný vrbany a dokonce jsme i tak daleko, že... Protože, jak jsem říkala, já vlastně za doby pandemie... A z toho vrbování financuju různé projekty a lidi, kteří potřebují pomoc. Takže někteří pravidelní vrbani posílají prostředky přesně tam, kde je to potřeba. Kam jim řeknete? No. Takže to je takový... Čili ono jako... se tím dá i vyvrbovat jako nějaký docela dobrý peníze? Že? No určitě. A jako já mám holandského manžela. Vy máte holandskou vrbu? Který právě, jako Holanděni jsou takový schánčlivý, že ano, ano. Takže on je rád, že já přispívám na charitu a přitom neobírám rodinu a peníze, tak to je dobrý, ne? A on vám dělá tu vrbu, když potřebuje? No, jasně, takže já nemusím platit. A jak vy jste se poznala s tím manželem? Já jsem se s ním poznala na internetové seznamce. Na internetu? A vy jste mu dělala vrbu tam, nebo? Ne? Tam jsem mu nedělala vrbu. Ale řekla jsem si... A jak jste se zvrbili dohromady? Jako, no my jsme se zvrbili... Nějak se to zvrblo? Přesně, nějak se to zvrblo. Až toho bylo zvrblo a ve Vrbovský zahradě jsme se tady v Praze vzali. Tak to je dobrý, ne? Vy jste se ve Vrbovský zahradě vzali? To by Marek neřekl. Ale... Když to lidi chtějí, tak je to dobrý a užitečný a to je krásný. Mám a je radost. To úplně takový jedinečný nápad. Než jsem si říkal, co dělá ta ženská, jak vrbu. A pak když jsem si, tak jsem si říkal, to musí je pro některé lidi ohromný. Přesně pro ty, co nechtějí doktorů, nebo se bojí toho stigma společenskýho psychiatr.
tak... A toho, že nikdo nebude posuzovat a odsuzovat, protože když se sejdete s Mařkou a něco jí řeknete... S Mařkou tak... se neschází. Ale ta všechno vyžvanila. No, ale přesně. To jsem chtěl říct, vy to taky musíte držet v sobě jako vrba. Ano, určitě. No, něco byste nic pustila, ne, kdybychom se domluvili. Co? Že by vrbička malinko popustila. Taky musíte znát řadu pikantérií, taky ne? Asi ano. Asi ano. Ale víte, co je zajímavé? Že já, když se setkám s tím člověkem, s tím klientem a on mi něco poví, tak já jsem v tu chvíli jsem maximálně přítomná a nesnažím se myslet nebo dělat cokoliv jiného, než opravdu být soustředěná. A pak, když se rozejdeme, tak já... Jakoby zapomenu to, o čem mluvil. Nebo já mám mluvil, taky, mluvil, ale zadar. ale když se sejdeme potom příště, tak já se vlastně zase zpátky napojím na to, jako kdybychom se rozešli to před 5 minutami. Mhm. Já si vzpomenu někdy, kdo to je, ale tím to zhruba končí. Já s tomhle jsem schopný zachovávat opravdu takovou anonymitu, že se o tom nikomu nezdá. V tomhle bych byl dobrý, že bych jako nic nevyzradil. Ale je to něčím zajímavý a možná toho bude třeba čím dál víc. Co si myslíte? Máte nějaký ještě zprávy, že to někdo dělá? Nemám zatím... Tak po tomhle pořadu to bude. No, tak to já věřím, že jo. To bude verbovej háj. Pavla Frej! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanobu, tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.